No tak cítil jsem se trošku poctěn, poněvadž se na ten pořad dívám dlouhá léta. A celkem se mi většinou velice líbil. No tak to nemám, představu nemám, ale no, asi možná na ten koronavirus, já nevím, ale asi. No. To si budu muset rozmyslet, se ho zeptám něco podle toho asi, co se bude ptát od mě. Ne, trému nemám, neboť vystupovat před mnoha lidma jsem dělal celý život. I když málo kdy v divadle.